úplně z jiného soudku, opačně. Michal mě trochu vyrazil, takže by někdo jako potřeboval manažovat stovky serverů automatizovat. Já jsem si říkal, tyjo, tak jako potřebuješ nějaký webík, co? Potřebuješ nějakou databázi a podobně. A teďka náhodou jsem v autě poslouchal nějaký podcast, kde se chlapy vykládali o tom, že když přijdeš k webovému vývoji z toho, že první děláš nějaké apky třeba pro mobil, tak tě jako překvapuje, že jako na co bys vůbec měl nějaký ten backend mít. Jo, že většinou ti lidi začnou na těch mobilech, udělají nějakou apku a teďka chcou, aby to mohli nějak ti lidi sdílet mezi sebou a podobně, tak začnou řešit, nebo nejčastěji jsou to ty push notifikace, že jako chceš, aby se ti na mobilu něco dozvěděl, že někdo něco udělal, typicky Twitter, tak pak až začnou jako zjišťovat, že vlastně potřebují nějaký backend. Vlastně zmiňovali se o tom, že už spousta firem, a uvidíme to dál, už nabízí jako backend jako servis. To znamená, že nemusíte si koupit hosting jako takový, nebo nějaké core služby, že si koupíte třeba databázy nebo něco takového, ale jsou jak když společnosti, nebo i nějaké open source nástroje, které už nabízí přímo jako backend stack, který si buď jakoby u nich pronajmete, anebo si spustíte třeba i na vlastním železe. Takže já zkusím teďka... Já teďka zkusím jenom tak jako nastínit, jaké to může mít výhody v nějaké takové řešení. Vlastně díky tomu, že celý ten backend dostanete, nebo si ho někde pronajmete, tak byste se měli dostat jako dřív na Mac, dřív byste mohli být s tím produktem začít nabízet. To znamená, máte tam pravděpodobně nižší náklady na to uvedení na trh. Někdo se vám bude starat o tu infrastrukturu. Jestli to je něčí jako job core, tak jako jestli jste třeba vývojáři, kteří v tom nejste úplně tak kovaní, tak se nechcete starat přesně tím, jak říkal Michal, že se budete starat, jako jestli je nějaká chyba v shellu nebo v něčem takovém. Prostě chcete, ať to někdo dělá za vás, někdo, kdo na to má jako tým lidí a nebudete to řešit. Tak a výborné tady tohle si myslím, že jako když si chcete něco vyzkoušet, jo? Většina těch služeb umožňuje nějakých prostě do nějakých třeba do 2 giga dát, že si tam jako můžete s tím hrát, jak chcete zadarmo, takže na to, abyste si něco vyzkoušeli, nějaké z těch služeb, které tam jsou dál. Tady nevidím, jestli tam mám... To záleží trošku ten obrazovku. Jo, to jsem já. Dobře. Výborné je to teda i na ty testy, vlastně, kde si... Když se rozhodnete, že si chcete nějakou jako zkusit nějakou malou apku prostě nebo tak na to podle mě výborně. Teďka, tak zkusme si shrnout, jako co byste tak, když děláte nějaký web nebo nějakou pořádnou apku, co byste tak od toho mohli chtít, jo, od toho backendu vlastně, co tak vy tam budete mít asi ještě nějaké věci navíc, kde už je to skutečně jako pro velké publikum, ale když děláš nějakou střední věc, tak jako začneš určitě tím, že chceš manažovat usery. No. Tak, chtěl bych, aby se přihlašoval už klasicky, nechceš si pamatovat nějaké hesla a podobně. Chceš databázy. Tak, nějaké filey taky budeš potřebovat. Tak, to jsou ty push notification. Já nevím, kdo se s tím jak moc žili. Jakoby, když děláte něco pro, myslím, že pro Android nebo pro Apple a chcete, aby to ti lidi s tím mohli jako real time si něco dozvědět, tak vždycky na to potřebujete nějaký backend. Já mám takovou poznámku, já to vždycky vypínám. Jasně, no, ale kdyby ten autor tak doufá, že ne. Co je důležité, tak potřebujete mít možnost jako čistit nějakou logiku, třeba jednou v noci nebo někdy tak. Určitě, nebo pravděpodobně budete potřebovat posílat nějaké e-maily. Co teďka, jakoby se začíná teďka hodně s tím pracovat, je nějaký real time. Dřív to byl nějaký jako klasický jenom REST nebo něco takového.
Real Time Stitcha dostává do popředí, takže budete chtít, jak aby ti lidi mohli mezi sebou Real Time komunikovat. No, jako pěkný benefit by bylo určitě, kdyby ty apky chodily, když jsou ti lidi offline, a potom, když se zase simsnou, jakoby připojí k síti, tak aby se ty data nasynchronizovaly. No a asi byste chtěli, aby to bylo bezpečné. Tak to je takový základ a je toho už pěkných jakoby 10 bodů a když s tím nemáte se vším zkušenost, tak jakoby tím strávíte určitě nějaký čas, než uděláte jako infrastrukturu, která tady tohle všechno bude plnit dobře. A ono to není jakoby všechno. Co byste ještě dál byste chtěli, abyste tam měli nějakou analytiky, co ti lidi dělají, určitě, aby se to backupovalo. Dobré může být to CDNko nebo ten load balancer. Příjemné může být, jako když se nebudete muset starat o napojení na nějaké platební systémy. No a co je docela důležité, když byste si případně něco takového vybírali, tak musíte popřemýšlet nad tom, jak to zintegrujete a jak s nějakýma službama třetí strany. A teďka, jakoby, jaké jsou negativa nějakého takového přístupu, že si to někde koupíte, tak určitě musíte věřit tomu, kdo vám tu službu bude poskytovat. Měli byste si dát pozor na to, abyste se jakoby neoklikli k nějakému z těch vendorů. Jakmile se dostanete do nějakého stavu, kdy to budete chtít fakt si jako udělat po svém, něco jiného, než je ten de facto standard, tak se vám to nemusí podařit. No a tohle je podle mě asi tak jako by největší důvod, a to je, že to jsou takové naše hračky, jako ten backend, a člověk se toho nerad vzdává. A když jsem na tím přemýšlel, jsou to v podstatě stejné jakoby negativa, které vůbec se pojistím cloudem. A jakmile už překonáte to, že to nemůže, že to není všechno vaše, tak už většinou to tam vlastně není ten problém. Tak, jak jsem říkal, jsou nějaké dva modely, tak jeden z těch modelů zásilu jako první je, že jsou open source řešení, které si prostě nainstalujete, vezmete nějaké nainstalované řešení a deploynete si ho k sobě nebo do cloudu. Já jsem tady v podstatě jenom vzal nějaké, které jsou jako hodně známé, ale já jsem to neskoušel, protože mě šlo ten proof of concept. Jo? Já jsem nechtěl si někde jako u sebe rozvíjet nějakou virtuálku nebo něco takového, ale tak jsem je tady vypsal, protože kdybyste se na to chtěli podívat, tak co sleduju v starší dobu, tak je vlastně tady ten IPEC.io, to je nějaký Node.js framework, který vám dá pěkné restové rozhraní, takže tam doufám, že si to někdy vyzkouším. Tady, no, taky docela pěkné, tam mají pěkné video, jak to, ale jako v podstatě musím říct, že mě odradila jako verze 0.6.10 preview, tak jako jsem si říkal, dát, podívám se zase za rok, jestli se to někam pohlo. Ale je to jeden z těch zmiňovaných, se, když se jako o tom lidi baví, tak... Já myslím, že to je v podstatě... vždycky ty řešení jsou jako nějaká... myslím, že ten Amazon, ten musí nějaká virtuálka přímo. Jo, tady tohle to, teď to nevím. Jo. Jak to asi hostuje? Hostuje to, jako v podstatě dostaneš jako na konfigurální Mongo z Node.js, tak abys tam měl vlastně jako některé z těch služeb, které jsem jmenoval. Já jsem to docela jako nějaké requirementy, těch by si měl vybrat, jako co jsou ty tvoje, a pak si k tomu najít jako nějaký stack. Buď si ten stack můžeš jako postavit, to znamená, že si to jako nainstaluješ si Mongo, nakonfiguruješ si ho, nebo můžeš vzít Docker container, ten si tam foukneš, anebo si vezmeš něco, co už někde jako předpřipravil. Nebo to je jako taková úplná otázka, jak velmi břízky to bylo s tím vící, no. Jako, že prostě si zaplatil a dostal spolu PHP a data vážit v podstatě. To je, jaký je z toho rozdíl s tím, co tě opisuješ?
No já myslím, že... No, že ti jsme někde v pravěku. No, já jsem... Hrábko mají správné nabízení. No to, ne? Ale já jsem jako, jestli to pod ten samý princip, jak dostaneš nějaké běhové prostředí, které... No, jakoby... je to asi o tom, jo? Když ty chceš koupit teďka nějaký hosting, tak dostaneš prostě... Dostaneš hosting, dostaneš databázi. Jo? Co ještě můžeš dostat? Tady máš PHP, máš tam problém s tím, že bys tam chtěl rozjet nějak, třeba vůbec rozjet Postgres, jakoby ne všude tě jenom dovolí Postgres, jo? Že jenom prostě tam dají PHP a MySQL a to je všechno, ale jako mu můžeš najít. Ne, jako spíš než to principiálně, jako je to ten samý princip, jenom tím, že ti dám jiné nástroje, jo? Modernější dneska. Možná se na to podíváme ještě potom dále, jak tam řeknu ty, jakoby ty vendory. Pak jsou tady ještě nějaké. Dost je často zmiňovaný ten Buzzbox, ale jako mě v podstatě, já jsem si chtěl vyzkoušet ten javascriptovský přístup k tomu. Takže jako jsem ho vynechal. Jinak tady jako je, když jsem to zkoumal, tady je hodně pěkná mapka, zkusím, jestli se to zvětší. A tam je vidět, že jakoby významní hráči do tady toho dost investují. A bude to pak vidět i to. A je tady jakoby je vidět, že na všech těch frontách, jako, jak je to propojované, tak asi na to se potom podívá, jo, ale že... Ale mě to tam nekvizíš. Jo? Počkej, já jsem ještě nezafokl, já mám blbá oči už, já jsem nefokusnul ještě ani jeden nutík. Důležitý je tak mám dole, jako. Důležitý. Jo. Takový požírá, že? Ještě Firebase, vole, tam ten sežral Google. No, tak to je. Google sežral Firebase. To je. Já jsem to tady dal právě proto, že si myslím, že jako, že to stojí, že ta oblast stojí aspoň za sledování, protože ty velké firmy do toho investují. Já jsem měl to, že i Facebook teďka někoho sežral. Ale tak. No a já se asi jako v rychlosti se vrátím k těm komerčním řešením, protože jak jsem tady napsal, tak jako většina z nich má nějaké řešení, jakože si to můžete vyzkoušet na nějaký ten proof of concept. Znamená, je to většinou omezené tím, že je tam nějaký omezený ten kód, který může, kolik toho můžete zkoušet na tom serveru, nějaká ta custom business logic. A je tam, buď to je omezené na storage, anebo na requestech, že tam máte dostanete nějaký a pak takové ty doplňkové služby, jako ty analytiky a tak tam té jako mini varianty moc nebývají. Já myslím, že to nemá úplně cenu jakoby rozebírat, můžu zkusit třeba tu Firebase, abyste si měli představu, jestli to je něco trochu nového pro vás. Protože o té Firebase se to trochu mluví, protože no, takže prostě jestli mi stačí maximálně 50 konečníků a 5 giga transfer, tak jako nevím, když je to nějaký jakoby startup, kdy si chci něco vyzkoušet. Jako za den. Jako 5 giga za den. Pak to zjistím. Ne, to je za měsíc. Takže jako... To paralelně, zároveň. Jak se ty mobily, no. Jo, takže já jsem si říkal, jako, když si někde vezmeš nějaký PHP hosting, jako kolik tam tak dostaneš toho místa, kolik tam, jak velkou tam dostaneš databázy a tak, tady máš zadarmo prostě... No, spíš to jenom, no. Že to má prostě jiný název, tak jako by, co to vlastně je? Já si myslím, že i ten rozdíl mezi tím hostingem a tady tím je, že oni to poskytují. Ta první varianta
je, že je nějaký unifikovaný kontejner a ten si nainstaluješ a buď se nainstaluješ k sobě nebo do nějakého Azure nebo do nějakého AWS, takže to vlastně jakoby není stejné jak tohle. A tady tyhle ty komerční provideři si myslím, že ti to jako poskytují jako službu, když to řeknu jako úplně jednoduše na tom PHP, tak oni ti tam ti dali nějaký prostor a bylo tam spuštěné PHP. No. Jo? A tady ti to se snaží těch služeb dávat víc. Asi myslím, že to je tak jako... A jinak jako ten princip je v podstatě stejný. Já tam ještě nevím přesně, kam se jakoby dostane na tom dlouho, ale já si představuju tam celý ty věci, tak všechny jsou to takový to AAS, nebo to AAS as a service, což je ten největší rozdíl, že oproti tomu hostingu, takovým tom logovou, že as a service je ten cloud, takový to, tebe nezajímá, co tam běží z jeho zatím. A prostě, když tam budeš prát traffic, prostě tak oni to ustojí, protože prostě oni ti říkají, že ti prostě prodávají ten cloud a budou to nafukovat, takže ty budeš potřebovat. Zatímco u těch starých jakoby, hostingů, PHP a MySQL, tak jakoby tuto by, já jsem teda nikdy jakoby, neměl žádnou hostingovou společnost, ale takovou spoustu jakoby, tak jako tam běželo pár serverů a prostě si to velice snadno nějakým třeba svým právkovým skriptem zabít. Jako úplně klasika u hostingu je, že není menší jednotka než měsíc, v lepším případě nebo rok, v tom horším případě přijde. Jako co podle mě tady jako platí je to, nebo nevím, jestli tady konkrétně, ale jakože to, že si to můžeš jako nějak jemný a to třeba jako fakt za provoz, třeba na Amazonu tady je, zaplatíš hodinu nebo dvě hodiny. Nejblíž k tomu, protože jakoby se snaží mít velkou službu, ne? Jako celé to schovat do nějakého cloudu a poskytovat ti to jako službu a tebe nezajímá, jako kde ti poběží. To je v podstatě jakoby evoluce toho, těch původních web hostingů, že místo toho, že ti to vyskytují nějaký stroj, na kterém ti to běží. Ale je to taková jako specializace, že z toho obecného hostingu jako nějakého ti vznikají z nějakých, prostě to je Firebase databáze, že? Ne, to je vlastně provider. Jakoby on si ti snaží dát všechno, co jsem říkal, jo? Firebase je co? Firebase je příkladu ústavu. Pokud tak Firebase je databáze a zároveň, jako co dělají hodně, je to, jako já to beru jako třeba už do notifikace as a service. Nebo jakoby async. Oni umějí async, hlavně jenom od začátku. A jako mi na tom staví hodně. Jo, že prostě přesně přijde JavaScript, já teď to řeknu z toho vyvolitého světa, ten frontendák a řekne, hele, backendáku, jdi do hajzlu, já tě vůbec nepotřebuju, protože já jsem si tady udělal účet na Firebase.com a prostě všechny svoje data si uložím tam, teda nevím, že ještě nějaký security. Je to přesně tak, jak říkáš, prostě jsi JavaScriptář nebo prostě vyváš mobilní aplikace a nechceš jako, anebo jakoby zatím nechceš se zabývat jako tím backendem, ale víš, že ten backend potřebuješ, protože někde ty data jako... Jestli mají ti uživatelé nějak interagovat mezi sebou, tak je budou jako tak v podstatě to, co ty dostaneš, je, jak to říct, nějakých 10 služeb, no. A tomu prostě připravené luxusní webové API, vzdálené API s těmhle službám, no, které možná prostě simulat. Ty služby dostaneš jako servis, to znamená, jakoby máš tam jednak, jakoby se přihlásíš nějaký account, takže máš nějaké webové rozhraní, kde si je jako manažuješ. Jasně, to chápu. A potom máš nějaký jakoby JavaScript, kterým to třeba využíváš. Jo? A není to jenom o JavaScriptu, jo? Ale v podstatě vidíš, že a oni vlastně jako většina se snaží k tomu, aby se z toho dostal, aby se z toho dostal z jakékoliv služby. To znamená, jako jak z Javy, tak z Node.js, tak takže JavaScript. Takže to prostě nějaké nějaké restové API k tomu využívají. Restové, jako je jeden. To je jedno, co jako by tam je to na konkrétní API, ale to je jenom o... Jo, přesně tak. Takže jako by Firebase je pěkný příklad. No, mně se docela líbil i ten Parse. Ten backend moc jsem neskoušel, ale je toho spousta. Tak abyste si o tom udělali trochu větší představu, tak ani zkusím nebo ukázat nějaké docentní ukázky. Jo, jak otevřu? Dolo v dole matě. Jo. Takže tady je jakoby úplně nejjednodušší příklad, bude vám to asi jasné, jestli si to všichni znáte, že jo.
Takže, jo, a vlastně jediné, co tady, a docela jako na tom Firebase mě to trochu zarazilo, jo, tam si vytvoříte účet a dostanete teda něco takového a jako default to není zabezpečené vůbec nic, jako může tam valit jako každý, to má tady nějaký domon prostě dal svůj ten tohle. Tak, a já tady napíšu jako... Chceš tím říct, že jsi připravil jako nějaký cizí účet? No, dá se to tak říct, no. A tyjo, tak to asi nedám, tady... Co jsi za tady hudce, jo, my hudce, já mám to znám. Já tam mám jako anglickou. Jo, jo. Já mám českou lidi. Jo, a teďka... A já si myslím, jako normálně bych vám to ukázal, že bych vedle toho pustil ještě IEčko, a to se mi asi nepodaří, tak ne, nevím. Jako nové okno, pravděče. Jako nové okno bych mohl. Tak dej command na... Command, ne, jo. No. Když dám command do popu, tak si mi z toho nechce. Jak do jakože posun okno. Jakože bych chtěl z toho udělat na půlky ty okna, ale... Jak na půlky okna? Takže bych dělal na půlky okna. Do doku nebo do doku? Tak to by fakt zajímat, to by to hezčí udělal si rovnit. Tady mám ten debilní fullscreen režim hlavně toho Chromu, víš co, on tam má, když je to v tom ukončit celá obrazovka, tak to nejde. Jo, tak chceš mít jako dvě okna, no? Chci mít dvě okna, no, tak jsem chtěl jako, když jsme viděli, že tam je i ten real time nějaký. No, on čiče, jak to bude jako. Já zase. Tady mám jedno, tak kde si dal to druhé? Ne, to mám to. Na to mám koupil úvod, to je celky nebudu. Local host. No. Já mám úplně parádní rozšíření. No, to mají Windows ze základu. Ne, to tady takové věci neumí. To by nevím. Nevím, kde si dal. Tady si dal. Tak, zkusíme tady. Takhle jo, jsi to chtěl jako dvě okna. Takhle jsem to chtěl. Command nebyl? Myslíš, že jsem nedal. Tady jsi to opravdu. Franta. No jako... Tvoje žena je Franta? To bych ne, to je chtěl. No ale to je Franta. Ale to je Franta. Ale si to je. Takže. A teďka jestli tam... Tady. Vypadá, že za chvíli to je nějakého dalšího. Tady. Ještě. Jo, a takže tady v druhém okně bez problémů. Takže tady je třeba ukázka toho real-timeu. A já teďka rozhodnu. Jo, tak takhle. No, ale tohle to bude ten správný. Kliká ty dvě šipky, na to nikdy neklikej! Co je špatně? Nevratný proces. Tak vám ukončí. Takhle jsem chtěl, ne? Ne, já jsem teďka chtěl nechat jenom jedno okno. Aby tady tohle bylo to? Tak si to dobře, tak si to dobře, to žluté, ne, to žluté. Si někdy teda budu muset hodit nějaký... Dívej, ne, až myškou, ne, a minusku, ne, jako zmenšit, minusku, a ještě já jsem chtěl takhle... No, a tohle chceš... Ne! To obrazovku, no? Dívej, tak. Jo, dobré. Já budu radši blízku. Tak. Začíná zajímat se, hledaj, že ty vole. Ale Honza už něco píše, počkej, objeví se to? Jo, to bylo Honza z tohle počítače. Takže jako jde to teďka chytnout. Ale tady je jako backend použitý ten Firebase. Tady je jako backend použitý ten Firebase, v podstatě jenom to tady hodí, jenom tady tohle, to je to, co ti tam jako přihodí ten backend. A tady je vlastně ten, tady je ten příkaz, řeknu jako... Hoši, Firebase používám doma taky. Dcerka chtěla mít kouzelné zrcadlo, tak jsem jí ho vyrobil. A Firebase máme jako backend na její domácí úkoly. Kde máš fotky? No, musím to napětit. Takže... Ale hej, to jsem tě ještě poznamenat. Nevíte náhodou, kde se dá sehnat polopropustná, která polopropustná zrcadlová folie? Takovéhle věci stejně u sklenáře. Ne, mi říkali, že to nevedu. Ale to nevadí, pojďme dál.
No a kdybychom... Asi nemá cenu ukázat to API, já to mi je... Já musím říct, že já jsem tady včera vymazal, no, tam těch zpráv bylo asi, protože to není moc těžké najít na Google, tam dát Firebase a JS File a tohle vyjde jako první, takže tam včera bylo hodně, tak, ale jako, když to rozhodneš, že to někomu smažeš, že jo, tak tam přidáš si tady někde nějaký jakoby buton a po kliknutí na něho zavoláš set na prázdné. A to je cizí nějaký recept z tohle? Tohle je nějaký, jakoby, no. Někdo si chtěl vyzkoušet Firebase, tak to tam takhle hodil. Ten Domon. Pravděpodobně Domon, no. Jasně. Tak. A teď chci mít dvě okrása. Ne, to je tu prezentaci, tam už jenom... Ne, to stačí říct, jo. To má hlasovat na YouTube. Ale, to jo, ne. A teď dvě šipky. Dvě šipky a budem... Tak, jo, jinak je tady ještě nějaký, zase nějaký příklad. Jestli chceš něco rozhodovat, tak něco zahrát. No, dobré. Jo, tady nějaké hry prostě. A to je zase Firebase. A je to ten Firebase, protože do toho, tak, ten Firebase. A je to vlastně, jak vidíte tady, jako nativní javascriptové apičko, jo? Někdy to nemusí být přesně to, co chcete. A tady je to prostě od někoho jiného, ale taky to asi nemá cenu rozpitávat ten kód. Spíš ještě tady můžu zkusit jako ukázat, jak třeba zrovna na té jiné službě Parscom, je to hodně podobné tomu, jestli nevím, jak jste si hráli s NoSQL databázema, ale v podstatě se ty tábory měly na to, že někteří to mají postavené na nějakou NoSQL, jakože tam dávají nějakou NoSQL databázi a někteří tam dávají, myslím, že Postgres. Jo? Takže tady já jsem v podstatě nechtěl jsem být závislý na tom vendorovi, tak jsem si říkal, dobré, udělám to klasickým jenom restovým apíčkem a když bude nejhůř, tak to vždycky můžu vyměnit. Jo? Jakoby když si představí člověk ten případ, že se mu daří s tou apkou a nechce jim platit velké prachy, anebo naopak začne mít potřebu to nějak customizovat víc než jako to oni dovolují, tak tady je to jednoduché, prostě je to klasické jQuery, jenom do headeru dáte jakoby klíč, který od nich dostanete. Tady tohle to je nějaký základ z toho, základ toho API, tohle znamená, že to je jako verze 1 toho APIčka, a pak už tam máte jenom jakou třídu a pak už tam máte jenom jakou třídu a co tam chcete uložit a tady tohle zavoláte z toho a je to. A ten Parscom, co to je za službu, já nevím. Já jsem jako byl na tom webu, ale jako nevím, no, oni v podstatě dělají to stejné, jo, jakoby dávají ti ty služby, které jsem tam jmenoval. Mm-hmm. Jako, ne, nějaký subset toho, co jsi tam myslím, no, jo? Většina těch providerů ti dává nějaký subset toho, co jsem tam. A jako já jsem totiž měl pocit, že máš jakože služby, které třeba realizují první z těch věcí střednictví. Možná, že to jsem neřekl dost jasně, že tohle že ti vlastně se snaží jakoby ti dát kompletní ten backend, jo? Ten Apache Grid, je to jakoby celé připravené vlastně na to, abys mohl co nejrychleji prostě přijít do toho, že... Parse je jeden z nich, který ti nabízí nějaký prostě... Parse je jeden z nich, jo, a tady taky prostě, tady není nějaký 30 requestů za sekundu prostě, tak... 20 lidí a stojí, že tak jako, jestli to dáte na startupu, dobré, jo. A zadarmo. A... Jo. Jde to z toho, ne? Ale budeš jich mít ještě víc, nebo už můžu mít závodní otázky. No, to dlouho, ne, to dlouho. No tady asi, jakoby, co tam je, zase můžete k tomu přistupovat k těm službám z těch, takže jeden backend pro
Lumo. Jasně, Lumo. Tak, já myslím, že to bylo... No, jak říkal jsem si, že vyšel čas, tak vám ukážu UIčko, ale to bych se musel přihlásit do těch služeb a můžete tam jako dvakrát kliknout na je to tam v podstatě udělané, já jsem použil nakonec, nebo zkoušel použít pár sklom a tam se to s těma datama se tam hrálo docela pěkně. Co mě, na čem jsem se třeba, když Michal vždycky jako ty říká, na čem se vytrápil, tak třeba ten páskom, to restové apíčko nemá úplně jako, tak bych řekl z mnoho pohledu, úplně jako 100% restové, ale když se dotáží na nějakou kolekci, tak to mi vrátí rovno jako kolekci a když třeba volám nějaký update nebo něco, tak mi to vrátí v nějakém jako objektu result nebo něčem takovém. A já jsem kvůli tomu, jaké komponenty jsem chtěl použít na tom frontendu, tak jsem to trošku musel jako znásilňovat, ale... Třeba to běží na Windowse, nevím, jestli... Můžeš klikat na měšitky, jak to je. Ej, hudí, bo. Kdyby vás to zajímalo, tak jako mě vlastně na tu myšlenku, jako se na ty služby podívat, přivedl tady ten podcast a Hudy ještě mi připadal jako zajímavé, jako zajímavá služba, oni se tam hledají tím, že jakoby jsou offline fans, to znamená, jako když chcete vidět něco, co bude primárně offline, tak zaskoušku nic. Jako cílem té mojí prezentace nebylo vám tady jako ukázat nějaký systém do hloubky, spíš jako rozlišit diskuzi, jestli to, že na nějaké projekty to může mít smysl a když jako začíná s novým projektem, tak si říct, jako, jestli chci tady ty testy všechny, jestli to není jako můj core business, tam nějaký uživatelé nebo jakoby to, co jeden z těch bodů, ale já chci se soustředit na tu apku, tak si řeknu, jako nezkusím si to první. A jakoby je pak otázka, jestli to člověk vydrží nebo ne, s tím nemám jako dost, jakoby zkoušel nějaké koncept, takže nedokážu říct, jako, jestli by u toho zůstal za půl roku, ale myslím si, že jako pro startup nebo pro něco takové, kde chcete zkusit vlastně, jestli to bude úspěšné, tak to může být fajn. Třeba jako, že ty služby jsou výborné na nějaké prototypování, že taky jeden z mojí, který začínal, když ten Michal dělal jako poprvé, tak to byl taky projekt jako měsíc nebo dva. A taky třeba na ten sběr se využila nějaká služba, kde prostě ty krabičky, ty hlavy už měli s tím jako zacházet a Michal se jenom prostě tahal z ty data jako když nějaké databáze, jenom jako kreslil. A to byl jenom nějaký celý prototyp, který tam několik měsíců jako běžel a zkusil, jestli to ty lidi zaujme a pak to si třeba... To si pateš, vrchu. Ne. Ta služba jela, ale ta naše konkurence, ti angláni, jako si nechali tou službou ty kresly, ty grafy a my se kreslili sami. Pokračuj. Chtěl jsem říct to, že, aspoň, ne, ale jo, jako... že vlastně jako se to vyzkoušelo a třeba jsme narazili právě na limity té služby. A to je právě úplně dobré, to je jako ale na ten jako prototyp nebo na ten nástroj to bylo prostě výborný, že to bylo bez práce a když potom jsme si tu službu jako začali psat sami, tak jsou to měsíce práce. Že? Už víš jako co, já jsem právě jako, když člověk začíná, jako by... Takže já bych se nad tím zamyslel, jak to na schválně vypsat, jako že začneš, tak si říkáš, co potřebuji jako nějaký jazyk a nějakou databázi k tomu, a pak to asi jako říkáš, že to je pruda, jako řešit usery, řešit role, řešit to, aby se tam mohli přihlásit Facebook, Twitter, a jako když to dáš jako dokupy, tak teda jako i ten file storage, když to ještě tak... Ano, jo. Nemohu po té šesté, ale to je docela zajímavá, no. Ta z toho business logic. Jde o to, že jakoby buď vlastně ten člověk něco udělá, jak jsem tam přidal něco do chatu,
A ty chceš na základě toho něco udělat, no, jako napsat tam někde nějaké prosté slovo, tak ho chceš třeba vymazat nebo něco takového, tak abys tam byl schopný něco takového jako dopsat. Abys nedostal jenom širý rest, no, nebo jenom prostě jenom databázi, ale abys byl schopný jednak prostě jako na serveru, jde o to, abys vlastně tu business logiku nemusel i psát po každé znova, jo? Když píšeš třeba pro iOS, pro Android a pro web, tak aby si jako neměl na tři místě, takže uděláš to tak, že to jako napíšeš na tom serveru, je jedna věc, že teda že chceš reagovat na to, co ti uživatelé dělali, jak tam typicky bývá, jako když tam něco vkládá někdo, tak si tam můžeš napsat nějaký trigger v databázi, ale se už máš jako... Je to dobrý příklad, ale máš vlastně jako, víš, kdo to byl, kdo tam do toho, jako všechno už to máš jako tak ponastavované, víš, kdo to byl, vlastně můžeš tam... On je to v podstatě trigger v závislosti na ten konkrétní službu, kterou tam máš, jo? No, právě, že jakoby, mělo by to být tak, aby to jakoby spolu pěkně fungovalo. A druhá věc je, můžeš třeba o půlnoci chtít vygenerovat nějaké reporty, které odešleš manažerovi. No, záleží, jestli je zimní nebo letní čas. Takže jako to je ta nějaká... A vygenerování reportu opulenci není úplně jednoduchá, ale určitě bych nesvěřil amíkom, jako. No a jako když pak dojdeš do toho, že jako ty chceš, že chceš ten real time najednou se rozhodnout, tak to zase nemusíš to řešit. Hej, já mám jako fakt úplně lehce, no návažím, že fakt řešil jsem doma jako se vymyslel nějaký jako projekt, dělali jsme spolu a dostal jsem se do bodu, kdy ona chtěla nějaké zrcadlo, které každý den se zapne, každý den ráno, že to nějaké bude počasí, aby viděla, jakou konfekci má zvolit pro to, aby šla do té školy. A mimo jiné, také jako pěkný čas a jaké úkoly tento týden má jako zpracovat. A já jsem říkal, udělal jsem to na tom Raspberry, ne, to je parádní. Pak to šlo začínalo pustit, tak všechno jako tak krásně, až do chvíle jsem říkal, ježišmarja, ale já nechci mít právě na tabázi, nechci se mít na tabázi nějaké restové API nebo něco. A právě jsem šáhl po tom Firebase, a nevím, jestli to umí nějaké jiné věci, ale jsem byl už někdy používanou jako key value a ukládal jsem tam právě ty informace, které jsem potřeboval a jako funguje to pěkně a přesně jak si říkal, jako by default je to otevřené všem, takže jsem říkal, jo, to ani nebudu muset použít. Někdy mě to čeká, jako a zatím to jako... Tak já nevím, kolik je dceři viděl, ale třeba 15 je to bude. Zatím je to v pohodě. Já totiž hlavně celá toho dolení zaplakuji tomu, že nemám tu plnou zrcadlovou folii. Jako celý projekt jako technicky se dosáhl do konce, ale prostě nemám nějakou kopetní. Takže potom uvažuješ, že budeš mít někdy sklo? No ne, to ne, to neuvažuji já. To uvažuji ona, že prostě potřebuje to zrcadlo. A mimo to, že se tam jako nějak upraví, potřebuje vědět základní informace, jaké bude počasí. A jak vám chceš projekt? Mám udělané, že bude tady u nás, kluka, normálně jako dřevěné, jako monitor, to už všechno je vyrobené, akorát mi chybí no a ty tu polku s tom folí. Normálně plazmovou televizi s hezkým displejem, s tam uvidí. Nemám matný právě, mám starý displej. Mačím displej, takové zrcalo za 20 tisíc. Ale jako fakt to bylo to samé, já jsem právě nechtěl řešit nějakou funkci, kterou bych se musel starat a oni mají právě v tom free režimu to pro mě úplně to bylo úplně v pohodě, ale jako fungovalo to dobře, já jsem vůbec na ní nevyužil, já jsem využil možná předtím jejich funkcionality, oni tam mají, jako, že jestli tam chtěla nějaká změna, tak tě notifikují jako přes nějaké sokety a hnedka o tom víc, no, protože však nepotřebuji jako tady to. Já vím, ale jako, že je dobré, když si už to vybíráš, tak jako zamyslit se na tím, jestli třeba za půl roku to asi nebudeš chtít řešit, takže jako než začneš tím, že si nainstaluješ jenom jako Postgres, nebo něco takového, tak si řekneš jako, stejně tam pak budu muset tu komunikaci přes... Ale třeba Petře, fakt je dobré, to jsem fakt netušil, že jsou fakt společnosti, které to berou jako balí. Když ti dávají si desky bodů, co jsem vyjmenoval jako, co nevím, co jde. Já jsem fakt měl takovou jako, za to, že máš jako, co bod, to službu a musíš s ní nějak poletit. No, to myslím, jako by tam je prostě potřeba vlastně dát pozor na tu...
na tu integraci, abys to mohl integrovat i s něčím jiným. A tady vlastně oni mají docela tomu pěknou tu dokumentaci, takže je vidět, že jako to můžeš prostě fajt se všeho. Jo, to JavaScript to je vlastně to, co jste viděli, tak bylo to restové, jak tam jakoby to střelil s tím jQuery, takže myslím, že to není, není žádný problém. Většina jich i nabízí jako nějaký hosting, takže ani jako nemusíš řešit jako někam si nám databázi a někde si nám to jen prostě to tam. A ty jsi zkoušel jako nějaký reální produkt? Já jsem zkoušel jenom jakoby takhle proof koncept, jsem si tím začal nabývat před 14 dnama. Takže jsi nemusel řešit to, jestli už jsi na té hraně, kdy se ti vyplatit platit nebo nevyplatit. Jako mi to přijde v pohodě, protože fakt, když si nasčítám jako náklady prostě na lidi, které prostě jsou, tak prostě furt asi hodně dlouho si tím vyplatit, koupit si službu, jako která vyšší nějakou konkrétní věc, že si měl na taky programátor, který to takové udělá. No, nebo admina, který to nasadí. On to musí zpravovat, no, jako aktualizovat a všechno. Jako mimochodem, jak ty si vzpomínal, jako ty jako služby, když si dáte na bázi Docker nebo tak, tak to třeba teď jako řešíme, že prostě že ten Amazon má nejenom tu S1, který spustí nějaký virtuál, má prostě další 15-20 služeb, které prostě jsou okolo, a jedna z nich je třeba, že ti rozpějí databázy, je zdrojí do SQL databázy, je zdrojí cache a tak dál. A třeba jestli by to si někde jako, že k čemu to vede, je to, že jak jsou na ty prachy, které za to vytavíme, ono to je trochu víc než za tu instanci, kterou si jako dáš, to vždycky zaplatíš trochu navíc, ale prostě, jestli si to jako promítneš, kolik si s tím musí zaplatit od člověka, který se bude o tom, že o tom staral, tak nějak je víc, jestli dělá to, co má dělat, tak si to si vždycky vyplatí, jako zaplatit tu službu. No. A není to jako univerzální pravidlo, ale jako chápu, jakože pokud jako máš služby, které mají free režim, musíš to nějak nasadit. A když by to jako přesáhlo to, že už začíná být zajímavé pro nějaké lidi, nemusí nějakou chvíli jako platit, tak mi to vůbec nepřipadá jako špatný jako postup. Toši, já se dívím, že tady nepřišlo ta paní. Tam ještě sedí jiný lidi, já jsem to byl. Dobré. Tam už je zavřeno, že? Tak dobré, tak dobré, všichni tak tady můžu být. No já, tak já bych měl v tom případě otázku. Já už k tomu nemám nic, takže... To je super. No. Hele, já... jakoby... Mě to dává smysl, jo? Jakoby prostě všechny tyhle ty věci, služby as a service, služby jako služby, super. Prostě nějakým způsobem to prostě používáš, a pokud ti to stačí, tak fajn. Ve finále, jakoby pro nás dneska ty cloud hostingy, to AWS-ko a tohle, prostě to je to samý v podstatě, jo, na jiný úrovni, ale to samý. Je to právě, mohli bychom se dostat dostat, že by nám to AWS-ko nebude stačit a prostě si to stejně zase rozjede vzpát na nějaký nízký stroj. Ale bude to až tam, když nám to bude na ty peníze. Ale já mám jiný problém, já mám problém s tím, že jsi něčem ukazoval, ale je to, možná je to jenom moje omezenost, že jsem to jakoby dostatečně nevyužíval. Ale třeba přesně jakoby zmiňoval si Firebase a zmiňoval si jiný služby. Dokonáč je to nějaká mobilní aplikace, tak si dovedu představit, že máš nějaký secret prostě v té mobilní aplikace, když ho prostě přinainstaluješ, tak mu něco vygeneruješ, možná jo. Ale třeba jakoby u toho JavaScriptu na tom webovém světě, furt já se tam strašně, ale když tak lidi nemusíte to otázky jenom na tebe, protože tam je odpověď to někdo jiný, jo. Já mám problém s tím přesně, že jakoby, když někam vstupuju z toho JavaScriptu, čili z frontendu, čili z toho browseru. Já myslím, že tady tohle to tě trápí, tady ty dva klíče. Jako. No, ty mě to trápí. No. Ale já myslím, že to je o tom, že vlastně ty bys to měl udělat správně, a správně je to tak, aby se ten uživatel dostal jenom tam, kam má ty práva. No. Že jo? A proto tam vlastně jako první z těch bodů je ten user management. No, ale jak je to správně, jako, nebo jestli o tom máš takovou... No ne, tak jako, ty bys to měl udělat tak, jako jestli ten člověk, jako to, že to dáš do mobilní aplikace, ti nějak nepomůže, na tom mobilu, na tom Apple dáš, jako, že to má proxy, tam pustíš fiddler a jako, je to hotové, jo? My už to úplně u konce. Takže, jako... To je jenom, že to dáš do mobilní aplikace jako security to obscurity. No jasně, jo, a ty to musíš udělat tak, že takže ten člověk se dost... Že mu dáš práva jenom na to, co má moc udělat. Že ten klíč má možná platnost. To znamená, že každý
OK, možná. A ne, ne, každý... ty musíš, že to, aby tohle abys vlastně to tam mohl pustit, jo, v té Firebase je to defaultně všechno otevřené, ale třeba v tom pásu, nebo kdybys to měl defaultně všechno zavřené a pustíš mu jenom to, co by, jenom to, co, jenom to, na co má vlastně... No ale na jaký úrovni na to můžu omezovat? Jakoby to já prostě, to znamená, že třeba, řekněme, že ta servisa pro každého klienta, pro každý browser, pro každý tab tvýho browseru, který se tam připojí, tak dělá nějakou, prostě nějaký... Ne, ne, to si nemyslím, nebo... tam je ten, jakoby ty se, ty, abys vůbec tu aplikaci mohl používat, tak se přihlásíš přes, přes tvůj třeba Gmail account. Ano. A už ví, už, a jako, už ví, kdo to je a posíláš to tam a už to posílá jako ty. A jestli ty patříš do role administrátoru, tak máš právo jo, jako něco smazat. Jestli nepatříš, tak dá. Ale musí tam být prostě napojená přesně ta nějaká ta zpráva těch lidí. Jo? Čili to je hodně dobře, že přesně se zase s nějakou tu externí službou, nebo třeba klidně integrovanou službou, ale na user. No, okay, jako ty user jsou tam jako v podstatě jako default, myslím, že už u všech. Jo. Okay. Facebook, jo. Už ty. No, to právě. Facebook nebo Gmail a když ne, tak Twitter a to už jako dostává si skoro všechny. Ale... A to je všechny jeden protokol, takže myslím si, že jako je to samozřejmě pracnější to udělat tak, aby to bylo takhle, ale je to zase správně. Pohodě, ok. Poši. Padla.